Naše matka příroda je neuvěřitelně rozmanitá a krásná. Je plná fascinujících tvorů, barev a zvuků. Skýtá nám nekonečné množství možností k objevování a učení se. Existuje však jeden nástroj, který nám ji umožňuje vidět z úplně jiného úhlu, a to nám poskytuje zcela nové způsoby, jak vnímat její krásu ještě více. Pro mnoho lidí, kteří se věnují natáčením či focením přírody dronem, je to mnohem víc než jen způsob, jak zachytit krásné záběry. Je to způsob, jak si prohloubit své vnímání světa kolem nás a objevovat nové aspekty matky přírody, které bychom jinak mohli přehlédnout. Při výpravách za pořízením unikátních snímků se často setkáváme s různými výzvami, které vyžadují kreativitu, trpělivost a odborné znalosti. Když naše zkušenosti však spojíme s dokonalým strojem, může být výsledek ještě více umocněn a my, tvůrci, tak můžeme zprostředkovat tento unikátní pohled na krásy naší přírody úplně všem. Zdravím všechny, vítejte u dalšího videa, ve kterém se podíváme na nový Mavic 3 Pro. V tomhle videu se můžete těšit klasicky na unboxing, unikátní alpský test v terénu a názor profi fotografa Honzy Březiny, kterého můžete znát pod přezdívkou Alisček. Tak jdeme na to. Mavic 3 se nabízí ve čtyřech verzích, z čehož nejlevnější z nich obsahuje samotný dron s ovladačem DJI RC a tu si také dnes rozbalíme. Naopak, nejdražší verze Mavic 3 Pro Cine Premium Combo obsahuje lepší ovladač DJI RC Pro a samozřejmě dron s podporou Apple ProRes, 1 TB SSD přímo na palubě a mnoho příslušenství. V balení úplně té nejzákladnější verze se tedy nachází samotný dron s ochranou gimbalu, dále pak ovladač DJI RC, kabel USB-C a nabíjecí kabel s konektorem do zásuvky, náhradní knipy, vrtulky a návody. Musím teda říct, že na první pohled Mavic 3 Pro působí opravdu robustně. Je to daný tou kamerou, hlavně i ten obal, my tomu říkáme pracovně sexuální pomůcka, působí taky opravdu obrovským dojmem. Co se týče kamer, tak myslím si, že to je zatím největší gimbal, který kdy na Mavicu 3 byl. Hodně velký má taky DJI Mavic 3 multispektrál, ale tohle je ještě o level vejš a ani se nedivím, že letová doba je o 3 minuty zkrácená, protože to musí i něco vážit. Na první pohled nás určitě zaujmou tři kamerové snímače. První z nich je klasická 24mm kamera, kterou známe z původního Mavica 3 se 4/3 CMOS senzorem. Druhá kamera je takzvaně střední telekamera o šířce 70mm s 3-násobným optickým zoomem a třetí má 7-násobný optický zoom a 28-násobný hybridní zoom o ohniskové vzdálenosti 166 mm. Širokoúhlá kamera natáčí do rozlišení 5,1K při 50 snímcích za sekundu a zbylé dvě telekamery natáčí do 4K při 60 snímcích za sekundu. Na své si přijdou i fotografové, jelikož kamera Hasselblad podporuje pořizování 12-bitových fotografií ve formátu RAW s nativním dynamickým rozsahem až 12,8 stupňů, což přináší ještě detailnější snímky. Vzhledem k tomu, že technologie Hasselblad Natural Color Solution přesně věrně zachovává barvy, které vnímá lidské oko, získáte tak působivé snímky bez nutnosti náročné postprodukce nebo složitých barevných úprav. Jak již známe z klasického dronu Mavic 3, i zde jsou antikolizní senzory ve všech směrech, přenosový systém DJI O3 Plus pak umožňuje ovládat dron až na vzdálenost 15 km, přičemž samotný dron vydrží ve vzduchu udávaných 43 minut. Pojďme se ale nyní podívat do rakouských Alp, jak si dron povede při ostrém testu. Máme za sebou dvoudenní testování novinky Mavic 3 Pro tady v krásných rakouských Alpách. Trošku mě mrzí, že jsme neměli tu lepší verzi, kde jsou i ND filtry, protože bychom je určitě využili. Bylo krásný počasí, ale celkově i tak musím říct, že Mavic 3 Pro asi nejlepší dron v současnosti pro nějaký profi, fotografy a videomakery. Ty tři objektivy jsou opravdu skvělý. Já si musím přiznat, že nejvíc jsem využíval 24 a ten trojnásobný zoom. Ten sedminásobný zoom musím říct, že v některých situacích byl trošku moc, ale
A co se týče třeba, když jsme chtěli udržet objekt na středu, tak kolikrát pomohlo si ho označit jakoby autotrackingem na spotlight a ten gimbal vlastně držel vždycky ten objekt ve středu, takže jste nemuseli ručně s ním hejbat, kolikrát to ani nešlo, protože ten zoom je fakt tak velký, že ve prostřed je velmi těžké udržet nějaký objekt na takovýhle přiblížení. Další věc, co DJI s tímhle dronem představilo, byl takzvaný barevný profil D-Log M. Ten jsme bohužel odemkli ještě neměli, čekám, že to přijde s dalším updatem. Ale co mě možná trošku zaskočilo, bylo, když jsme chtěli točit do D-Logu, tak to umožňoval pouze ten 24 mm objektiv. Když jsme, jakmile jsme přepli na 3x zoom, tak tam bylo jenom HLG anebo normál, a když jsme přepli na 7x, tak tam bylo možnost natáčet jenom do normálu. Ale jak říkám, DJI to pravděpodobně opraví nějakým updatem. Určitě je to i skvělý dron pro fotografii, protože jsou tam různý chytrý režimy, ať je to třeba vertikální panorama, ať je to třeba takzvaný nový režim Explore, který vám právě umožní až ten zmíněný 28-násobný zoom, který je však hybridní, je to kombinace optického a digitálního zoomu. Nevím, jestli to někdo využije, protože ta kvalita jde potom hodně dolů, ale celkově ty tři objektivy jsou více než dost. Občas bylo vidět, když jsme přepli mezi jednotlivými objektivy, jak se trošku změnily barvy, ale jak říkám, pro fotografii to je úplně v pohodě, protože můžete fotit fotky do RAVu, následně si je pak můžete v postprodukci upravit. A co se týče videomakeru, tak vy si stejně vždycky ten shot nějakým způsobem připravíte, nějak si nalítnete a až potom zapnete rekord. Není to nikdy tak, že byste zoomovali a odzoomovávali během toho natáčení. Dále pak jsme dron tady srovnávali s předchozí generací Mavicem 2 Pro. Je to, rozumím, že to není úplně jako možný srovnávat, protože Mavic 2 Pročko už je fakt starý dron a vy z vás, co ho ještě máte a nekoupili jste si Mavica 3 nebo Mavica 3 Classic, tak Mavic 3 Pro už bude jenom hodně těžký mu odolat, protože ten posun tam je opravdu znát. Co já jsem hodně ocenil, je to, že vy vlastně už ani nemáte možnost si koupit ovladač, na který byste dali mobil, co se týče Mavica 3 Pročka, protože u předchozího modelu jste to tak měli a musím uznat, že i ten videopřenos je vidět, jaký je naprosto jiný, těch 60 snímků za sekundu versus 30, co nabízel předchozí model, je fakt znát, je to mnohem lepší v tom vzduchu, vidíte, jak se ten dron chová mnohem líp, mnohem čistěji, máte z toho celkově takovej lepší pocit, je to takový jistější, když přesně vidíte ve vysokém frame rateu to, co vidí ten dron v reálném čase nahoře. Takže za mě určitě velký posun. Jsem rád, že i ani není možnost si koupit ten vlastně ovladač, na který píchnete mobil, protože jakmile přijedete někam s Mavicem 3 Pro, je jasný, že jste profík a je jasný, že máte prostě ovladač separátně jenom na dron. Nemusíte tam montovat mobil. Testovali jsme tady i maximální rychlost dronu, která se dostala na nějakých 20,6 metrů za sekundu, což si myslím, že úplně v klidu můžete natáčet třeba nějaký závody, nějaký auta rychlejší, což mě dostává k vlastně k otázce k tomu, že i menší filmový crew jsou schopný s Mavicem 3 Pro, který se třeba nabízí i ve verzi Cine s Apple ProRes, natáčet nějaký větší projekty, klidně i filmy, a vlastně celkově je to top dron v současnosti pro nějaký lidi, co se živí obrazem a výstupama v profesionální kvalitě. Takově vlastně vy se nemusíte bát nějak obezpečit toho dronu, protože za prvý, kolikrát tady v Rakousku se nám stalo, že ten dron nás vždycky upozornil, když jsme se za prvý dostali do nějaké zóny, která je nebezpečná, za druhý i na výšku letu, kterou nemáme přesahovat, což mě dostává k otázce, že vlastně vy si teď tady u Mavica 3 Pročka můžete nastavit až 1000 metrů vejšku, což samozřejmě je proti legislativě, takže ale ne ve všech státech si myslím, že to takhle řeší, jak tady v Evropě, ale minimálně tady v Evropě se držme těch 120, ale zaujalo mě to, že to tam jde nastavit, vždycky to bylo do 500, teď to jde dát na 1000, každopádně mám z toho takový pocit, že je to
dron, který je vyhnaný jako na absolutní hranu toho, co je dnes možný, když se podíváme na to, jak velká je ta kamera, jak tenký jsou ty ramena, jaký je flight time, tak vlastně celkově musím říct, že Mavic 3 Pro je absolutní strop, co se týče dnešních technologií v oblasti dronu. Hele, a pocit je, že se teďko všichni otočíme, zhasneme. A kdo ukradl tady toho Mavica 3 Pro, ten ho potom už asi nevrátí. Musím říct, že proti dvojce na jednu stranu je vidět, že ta konstrukce je vlastně velmi podobná. Na druhou stranu tady nezůstal na kameni kámen. Ta výdrž ve vzduchu je úplně úžasná. Ten trojnásobný zoom pro mě jako pro fotografa je strašně atraktivní, protože najednou si ve stejným letovým čase můžu dělat úplně tři různé typy fotek. A jsem strašně zvědavý, až uvidím ty data. A ten ovladač, já bych strašně ocenil, kdyby byla nějaká miniaturní varianta, která by byla jenom k telefonu. Na druhou stranu, a zase jako hezky to sedne do ruky, a když už je člověk ochotný tahat tohodle macíka, což je vlastně největší z malých dronů, tak tohle už se tam asi někam vejde. No, váhal jsem dlouho a myslím, že je rozhodnuto. Udělám pořádnou recenzi a myslím, že už ho nevrátím. Děkujeme Honzovi za jeho názor na novinku Mavic 3. Celkově je tento dron určený spíše pro pokročilejší uživatele, profi videomakery, fotografy a vůbec někoho, kdo se pořizováním hezkých obrázků živí, jelikož výstupy, které z Mavica dostanete, jsou rozhodně na té nejvyšší úrovni. Pokud už teď víte, že máte o dron zájem, tak určitě koukněte na náš web, tam si ho můžete předobjednat, jelikož prvních pár kusů se vždycky rychle rozprodá. Po první vlně zájmu ho také budeme mít dostupný v naší půjčovně a na prodejně k předvedení a vyzkoušení. Moc krát díky, že jste to dokoukali až sem, budeme rádi za každý like, odběr či koment, určitě nám napište do komentáře, co si o novince Mavic 3 Pro myslíte vy a já se budu u dalšího videa těšit. Na viděnou.